Požadavky na management klubu slouží jako náhrada e-mailové komunikace. Všichni členové mohou své požadavky komunikovat skrze členskou sekci, skrze tlačítko Nový požadavek na management klubu. Nebo můžete využít tlačítko Požadavky. Benefitem pro členy je, že mají přehled o stavu všech věcí řešených s klubem. Dále v detailu vidíte, zda se čeká na reakci klubu nebo případně na reakci od vás, nebo zda je požadavek již vyřízen. V případě, že bych chtěl zadat nový požadavek na management klubu, zadám zde nový požadavek. Vyberu správnou kategorii. Pokud žádná kategorie neodpovídá, dám ostatní požadavky. Vyplním předmět a text požadavku. Nahrát soubor mohu jednoduše. Nyní kliknu na OK a požadavek se odešle na management klubu. Nyní management klubu schválil úpravu údajů a čeká na mou reakci na stáž ve Švédsku. Na detailu akce je vidět, že sekretariát žádá o zadání termínu. Zadám tedy termín a dám okomentovat. Nyní čekám opět na schválení od managementu klubu.